Ahoj, já vás vítám u přečítání veleknížky. Dneska jsem si vybrala pohádku, aby se vám lépe usínalo. A je to z knihy 100 nejznámějších pohádek pro unavené rodiče. Chcete vědět, jak to bylo s měsícem a sluncem? Tak poslouchejte. Vypráví se, že kdysi před dávnými časy v daleké zemi, na kraji světa, žil v domě měsíc se svou mladší sestrou Sluncem. Měli se velice rádi, hospodařili společně a vedlo se jim dobře. Jenže měsíc se nakonec do své sestry zamiloval a začal si k ní v noci léhat. Slunce nevědělo, kdo vedle něj spí, protože k němu měsíc přicházel vždy v noci, když byla v domě tma, a tak ho nemohlo poznat. Jednou si Slunce řeklo, že věci musí přijít na kloub. A než se uložilo ke spánku, připravilo si k ruce mističku se sazemi. Ve spánku pak neznámému vedle sebe pomazalo čelo sazemi, aby si jej označilo. Tak poznalo, kdo je jeho milencem. Když se pak probudilo a zjistilo pravdu, mohlo se Slunce hanbou propadnout a okamžitě se přichystalo k útěku. Zapálilo kus drnu namočeného ve velrybím tuku a vyběhlo z domu. Jakmile se ocitlo venku, zvedlo planoucí pochodeň nad hlavu a vzneslo se do vzduchu. Lidé, kteří ho viděli, začali volat: Sestra měsíce umí létat! Sestra měsíce umí létat! Když to uslyšel měsíc, zapálil si také kus drnu. Vyběhl ven, vznesl se do vzduchu a vyrazil za sestrou. Sestra však letěla rychleji a měsícova pochodeň zanedlouho zhasla. Slunce vzlétlo až na nebe, ale měsíc se zastavil v půli cesty, protože si neměl jak svítit. Tak vznikly měsíc a slunce. Slunce hřeje, protože mu jeho pochodeň stále hoří, a měsíc je chladný, protože jeho pochodeň zhasla. Měsíc se snaží slunce dohonit na nebi dodnes. A to je konec dnešní pohádky. Pokud se vám pohádka líbila, tak můžete napsat do komentářů a můžeme v pohádkách tentokrát zase pokračovat. Tak se mějte hezky a těším se na vás zase u dalšího přečítání veleknížky. Ahoj.